Čau, já jsem Andy a forky dělám rád. Když se můžeš zasmát, to je prima přec. Začne to celá nevinně, pak se to divně vyvine. To zase Andy vyvedl věc. Jsem nejlepší jediný v okolí. Co je Andy? Co je Andy? Mé vtipky se rychle zahojí. Co je Andy? Co je Andy? Co je Andy? Čas veršů. Pozor, studenti, mluví k vám ředitel De Rosa. Dnes rušíme některé hodiny tělocviku, protože včera někdo vylil do školního bazénu pěnu do koupele. Teď nevím, kdo mohl mít tak pitomý nápad, ale buď jist, že tě najdu a pak si dám tvou hlavu k obědu. Páni, to je Ford De Rosa vybubal jako ta pěna. A teď k vám promluví pan Klompr, učitel literatury. A nepti herectví. Dnes po škole budou zkoušky na školní představení hry Sen noci svatojánské od Williama Shakespeara. Konkurs začíná v 15.00. Kdo přijde pozdě, bude z konkurzu vyloučen. Natrvalo. Zkusíme to. Propracoval jsem do detailu operaci svrbění a určitě se to dá provést. Hrozně rád bych si s tebou o svrbění promluvil, ale chtěl bych jít na ten konkurs. Na školní představení? Rád? Ale Jenny, to je pro hlupáky. Myslím, že by to mohlo být fajn. Jistě, když budeš poslouchat rozkazy nějakého jiného hlupáka. Lori McKee tam jde taky. Rád? Miluju herectví. Pojď, tam nepřijdeme pozdě. Další, pochodem vchod, tak pohyb, pohyb, pohyb. Konkurs. Zkoušky začaly v 15.00. Věděl jsi, že pan Klomper sloužil u námořnictva? Nikdy by mě to nenapadlo. A potom, když je zaměstnáš, já vklouznu do šatny a rychle vyměním fotbalistům kalhoty za skotské sukně přesně 3 minuty před začátkem hry. Co to bylo? To asi Jen zas prožívá svůj každodenní šok. A tak, když to uděláme, vyvoláme totální chaos. A tak nakonec náš slavný školní tým by mohl hrát lépe. Možná, že ten její šok je horší než normálně. Je ti něco, ségra? Jen dělám herecké cvičení. Víš novou metodu. Velké hvězdy to tak dělají. No jo, ale ty nejsi velká hvězda. Teď, když došlo k tomu velkému zlomu, je to jen otázka času. Velký zlom? To je mi líto. To jsi utrpěla na hlavě? Nech ty legrácky. Budu hrát ve školním představení roli Titánie, královnu Víl. A nejlepší na tom je, že Craig Bennett hraje mého krále. No, ty jsi opravdu dramatická královna, takže vás vybrali podle typu. To je jedno, teď mě nech, musím se připravovat. Jak připravovat? Hraní je snadné, jen se musíš umět držet pokynu a nevrážet do nábytku. Šachmat. Vždycky nemusíš mít pravdu. A mimo to Shakespeare je těžší než cokoliv jiného. Poslechni si to. Já přece nejsem obyčejná víla. Mně patří léto, celá jeho síla. Ty ani netušíš, co to znamená, viď? Je jedno, co to znamená. Jsou to verše. Je to krásné. Verše, verše. Shakespeare byl škrabal. Takhle dokážu mluvit sám. I když jazyk za zády svázaný mám. No, možná, že ne, ale toho Shakespeara bych odrecitoval líp než ty. Bláhové snění, ty na to nemáš talent. A už je to tu zas. Dámy a pánové, jste připraveni? V tomto rohu stojí šampion, neunavný Andy Larkin. A zde stojí jeho vyzývatel.
děvčata a žen. A bojujte čistě, žádné podpásovky, žádné hloupé nadávky, jasné? A je to tu zas, co? Myslím, že jsem něco zaslechl. Říkám, že to umím líp než Shakespeare, William. Ve verších budu mluvit klidně i celý den. Proti němu nemáš žádnou šanci, hlupáku. Ty o mě pochyby máš? No to ještě uvidíš, jak málo mě znáš. No toho, Andy, dělej, Andy. Verše skládat budu ve dne i noci, ve škole doma bez pomoci. Celý týden budou ty verše smysl mít. Ty se mi budeš muset odměnit. Odměnit? To není fér, když takhle skládáš slova. No, Jen, to znamená zaplatit. Jo, to vím, jen to zkouším. Když tento týden těžký úkol zvládnu, jednu prosbu já za to budu mít. Budu-li mluvit v rýmech týden, ty nesmíš týden promluvit. Že nebude mluvit? Celý jeden týden. Po jeden týden celý, ty nepromluvíš slovy. A co se stane, když nedokážeš najít rým? Když nedokážu najít rým, bude zas němota údělem mým. Plus posměch si od tebe zasloužím. To zní dobře, rýmovači. Tak platí. V 8 hodin, přesně za týden, ta soutěž bude konec mít. Vy dva pak musíte se usmířit. Jasný? Promiňte, že veršuju. Už toho nechám. Tak tedy platí. Ty musíš celou dobu mluvit v rýmech. A to všude. Denny bude kontrolovat, jestli nepodvádíš. A co s tím má Denny? Bude to legrace. Já hru teď zahájím a dříve neskončím, než zvítězím. Tak štěstí měj, jen si pak nezoufej. Kdo mi teď řekne, kdy skončila občanská válka? Co třeba ty, Andy? Tak rok 1781 se psal? Velmi dobře, Andy. A teď? Když generál Washington povel k útoku dal... Ano, správně. Osadníci se stáhli trochu, pak přešli do útoku. U Yorktownu Britové už nemohli bojovat a brzy se museli osadníkům vzdát. Velmi dobře, Andy. Jsem ráda, že konečně projevuješ zájem o dějiny. Tohle já náhodou zcela přesně vím, že symbol pí jako 3,14 zapsat smím. Io tengo quantos vegetales? Kolik zeleniny mám? Španělsky, señor Andy? Tu tienes tres? Paláta, lečuga i mes? Kukuřici, salát a brambor. Que bueno, señor. Všichni o tobě mluví a taky tě obdivují. Z tvého veršování se stal hit? Díky. Denny, připouštím, že je to podivný. Ty verše velkou pozornost přitahují. Dokonce i učitelé, kteří mě v lásce nemají, mě teď ostatním za vzor dávají. Tak jak ti jde veršování, bráško? Nádherně, Jen. Jde mi to stále líp. Mám na to chuť i apetit. Co pak si neslyšela, že má slova si všichni opakují znova a znova? Není nic, co by nezrýmoval, Jen. Nic? Nic. To se ještě uvidí. Tak co třeba hrozinky? Ty jsou tak malinky. Dobře, a co třeba měšec? Není žádný rým na měšec. Ale ano, s šustěním z pytlíku nasadím ti čepec. Dávej si pozor, ty slize. Jednou tě stejně nachytám. Pojď tedy. Svým mlčením nikoho neohromíš. Neřekl bych, že svět ohromí to, co mi potíže nečiní. O co se nejvíc starat mám, na to zapomínám. Lori? Nebral bych si to osobně. Mám moc práce. Dostala velkou roli v té školní hře. Ahoj, Lori, jak se žiješ? Prý v té hře také hraješ. Ano, hraji tam Hermii. A já hraju Lysandra. Jejího milovníka, Jervise Coltrane. Ty? Ještě rým, Andy. Jaké k tomu máš důvody? O čem to sakra mluvíš? Andy, to má být tvůj další vtípek.
A to ne, jen ti chtěl poblahopřát, že jsi dostal takovou roli. No, Andy, doufám, že se na nás přijdeš podívat. Myslím, že tě obzvlášť potěší milostné scény. Pojď, Lori, najdem si někde tichý koutek, kde budeme moci zkoušet. Řekni mi, jestli se nepletu, ale mám takový dojem, že nejsi nadšen tou roli Jervise a Lori. Jo, má duše toho velmi želí. Vždyť leze mi do mého zelí. Jen spolu hrají. To přece neznamená, že spolu chodí. A kromě toho, Jervis je malý hlupák. Nezáleží na tom, jakou výšku má. Láska ta snadno rozkvétá. Co s tím má výška co dělat? Jedna má chrabrá víla, nakrade veverce ořechy a dá ti je. Páni, hele, slyšel jsi to, co říkala? Slyšel jsi to, co? Jo, ořechy. Jako ty. Miláčku, spi a já tě v náruči svém obejmu. Je, vždyť je to osel. Krásná princezna přece nebude objímat osla. Chci to přepsat. Mohli bychom přejít k mé scéně s Craigem? Craig? A ty myslíš Oberona, krále víl. Ne, takhle mi prosím neříkejte. Dobře. Za chvíli na to dojde. A teď dál. Hermie a Lysandr. Tamhle je ten Lothar Jervis. Chce nabídnout mé dívce servis. Tak těsně spjatuje mé srdce s tvým, že vlastně je jen srdcem jediným. A naše duše spjaté přísahou, zase jednoduše jednou duší jsou. Slyšel jsi to? Slyšel jsi, co? Jo, slyšel. No, mohla jsem to tušit, že je tu bratříček. Nepřítel narušil náš prostor, tedy co to má znamenat? Tady je uzavřená společnost. Ale pane, já... Snažil se překazit tu hru. Se špiony si umíme poradit. Vsadím tě do vězení. To jsem zvědavá, jak ti tvé rýmy teď pomohou. Nejsem špion, protestovat musím. Jsem zde, neb se žalem dusím. Chceš se mi posmívat, chlapče? Jistě, že ne, pane, to bych si nedovolil, abych zde umění hanobil. Co to bylo? Co bylo co? Musíte mi vysvětlit. Mohli bychom si spolu promluvit? No to je ohromné. To líbí se vám? Co s tím udělám? Jsi talent, chlapče, vždyť ty mluvíš přímo ve verších. Ne, to ne, jen hraje takovou pitomou hru. Oh, není to moje mluvení lepší než to, Jen. Hrozné ječení. Chtěl bych ti nabídnout roli v této hře. Bohužel obsazení už máme, ale můžeš být náhradník. Je, pane, z toho radost mám a úkol ten rád přijímám. Výborně, vítej na palubě. Tak lidi, pokračujem. Potřebuji techniky a taky klubka. Viděli jste klubka? Slyšel jsi, co? Na studování všech těch rolí bude těžké, Andy. Na hraní kašlu, nedám se znervoznit. Vždyť chci jen Jervise nahradit. Proč takhle sprutka? Nejsem snad tvůj pán? Pak musím být tvá paní. Hele, schodíš mi korunu! Jen, věc se má tak, že Titanie je v téhle scéně sarkastická. Zlobí se na krále Víl. To jsem já, Oberon. Kitty, jdeš pozdě. 20 kliků. Zkouška začíná v 15:00. To je vojenský čas pro 3 hodiny. Od teďka. Každý, kdo přijde po 3. hodině, tak bude vyhozen. Tohle je, příteli, po něm veta. To zbaví nás toho skřeta.
Ten tvůj parfém ale krásně voní, Lori. Stříkla jsem si po obědě na blůzku Sloppy Joe. Co Klompr řekl, tím spečetil mu osud. Když později přijde, vyhodí ho odsud. Perfektní plán. Mohl by ho dát do vězení, jako tam chtěl dát tebe. Tohle divadlo nemá jen jeden vchod, hlupáku. Ahoj, Lori, už jsem tu, drahá. Vypadám, jakože potřebuji dolar? Prosím vás, mám účet v bance a na něm slušnou částku peněz. Ach, Lori, nejdražší! Já vám neřekl, že jsem expert na provazy? Lori, tvůj brouček už jde! Tak, Jen, připravena na premiéru? Prosím, snažím se soustředit. Potřebuji trochu ticha. No, za chvíli ho budeš mít spoustu. Co? Co se vy dva tak culíte? Je to akorát týden, co jste uzavřeli sásku. Prohraješ-li, tak já budu slavit. Ty nebudeš pak celý týden mluvit. Už těším se, jak všechny udivíš, až roli němou je tu překvapíš. Až hodiny večer osmou odbíjí, ty zmlkneš, alespoň na chvíli. Jo, ještě jste nevyhráli. Ještě mám 5 minut, abych tě nachytala, tak si hlídej své verše. Hlídat si verše? To má být vtip? Já celý týden svedl jsem to líp. No, jestli vyhraješ, já přijmu svůj trest a budu týden sticha. A mimochodem, máma říkala, že máš koupit džus. Jen džus? To není nic. Nechtěla toho trochu víc? Myslím, že chtěla... Jablka, ne, počkat, játrdlo, to měl být... Grep? Jo, ano, bratříčku, grep. To slovo se s ničím nerýmuje. Už se těším, zdá se, že jsi prohrál. Hele, jsi v pořádku? Grep? Pep? Hep? Co je? Co se stalo? Stalo se co něco? Je? To je hrůza. Jervis je alergický na svůj kostým. Polyester! Dejte toho vojáka na ošetřovnu. Vemte ho domů. To má Jervis smůlu. Teď ho bude muset asi Andy nahradit. Správně, Larkin, nástup! Nastupuješ místo Jervis. Andy, slyšíš mě? Andy, zpamatuj se, vzdej to! Přece musí být rým na greb. Nemůžu prohrát se svou pitomou sestrou. Počkej, moc přemýšlí o té hře a musí se dostat do role. Jo, jo, dostat do role. To už jsem poznal. Trem. Musíme vyslat do boje někoho jiného. Hele, co třeba ty? Ale... Žádný ale. Celé divadlo závisí na tobě. No... Greb, Sep, Zep... Gareb, pareb, noreb, loreb, to nejsou slova. Co se může rýmovat na greb? To je ono! No, rozhlédni se kolem. Mé obecenstvo čeká. Mlčetí je zlato. V pantučep. V pantučep? V pantučep je rým na greb. A ještě mám pár sekund k dobru. Já tedy neoznámím prohru. A už zvoní zvonek. Andy vyhrál. Na místa. Všichni na místa. Jen, jsi připravená? Ne, sestřičko. Zdá se, že Jen dostala akutní zánět hrtanu. Karanténa! V jednotce nemůžeme mít infekci!
Samozřejmě teď za ní. Potřebujeme náhradu. Upřímná láska, to neměla zrovna lehké. Ta výhra mě podrobila testu. Však sestra má, neujde trestu. Jsem vítěz a jsem tomu rád. Však teď už musím hrát. Proč takhle sprutka? Nejsem snad tvůj pán? Tak musím být tvá paní. Jo, výborně. No, nehraju to sice s Lori, ale dobré je to, že celý týden neuslyším ječet Jen. Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2003.